Dámy a pánové, opustí mě náš kamarád Tomáš Ministr. Umřel 28.7.2020. Svých 19 rokách nedožitých letos to je 5 let. Všechny, kdo ho znali, ví, o koho jde. Tom Mini. Říkali jsme mu Minisák, Tomáš Ministr, Tomik. Chybíš nám. Jsi v našich srdcích. Tomáš Mini. Chybíš nám. Kamaráde, bráško, rodino, chybíš nám.